neudělal studiu, že si dál? Dobrý, já to už dám. Takže Chase začne. Takže Chase. Když to ze mě skodne, když to pojede. Super. Tahle Puzna, dneska tady z kape. Promiň, ale dneska zdravíme tady to do kafe. Zdravíme všechno klidně v okolí. Prdám na tebe, chápi, kdo ti to tu povolí. Jsi ten lek, který tady absolutně dává. Že už seš ten neviděl Puzna, který zaostává. Tak všechno chápi, dneska na betlu. Sežeru tě Puzrante, tebe fakt smetu. Můžeš klidně tady ode mě fakt čekat. Sedu na to s takovým Puznou, bych nedal špeka. Nikdy páčeš jenom vyjebaný lek. Sedu na to, ale dneska vážně, co si řek nic. Puzrante, co mi odpovíš? No promiň, ale možná to fakt tady vypotíš, možná to hrotíš, jako vyjebaná si Puzná. Kdo tě pozná, někdo běž do piči, hrozná děvka se. A, kámo. A. Slyšelo tě, brácho, celý rozkrok kafe, ale z tvýho freestylu tady nikdo neskape. Když přišel ten týpek, tak jsem pochopil, co je to mít na piču svek. Nevadí, jo, jsou tady takový mnohem. Je to týpek, co myslí, že sketch a scratch je slovem. Stejný slovo, ale rozhodně není. Kamaráde, tenhle týpek tohle asi nedocení. Nevadí, vážně si myslíte, že vás rozráší? Týpek, co je sexy, asi jako podpaží. Nemítí, týden zbucený. Tohle týpek je asi až moc uchylný. Hrozně se mi líbí tvoje modrá mikina. Je azuritová, hrozně příjemná. Ale pozerám, tebe to stejně nepřijde. Ty do prdele, protože tady teďka freestyle začíná. Yeah. Tak. Polož mi opatrně ten mikrofon. Já si to pak vemu ještě. Já jsem si to dal, aby to nějak vypadalo, ono je to na hovno, jak je to těžký. Takže postupuje Rider podle mě, ne? Počkej, který byl první a který byl druhý? Takže Rider postupuje.